Dobrý den, dámy a pánové, vítáme vás u dalšího dílu Krndy, zde vedle mě. A, luzra. a luzra, to jsem já. Dnešním hostem je kdo? Je primátor Prostějová, František Jura. Dobrý den. Dobrý den. Hezký den a děkuji za pozvání. Rádo se stalo, František Jura je nejenom primátor statutárního města Prostějov, což je 50 tisícové prakticky město na střední Moravě, které je zajímavé z mnoha pohledů, ale je to také primátor občanů, jako je třeba pan inženýr Faltínek, pan inženýr Fiala, nebo... no No jasně, no a nebo no, máme další, dva Fiali, ne? ale k tomu se ještě vrátíme, <laughs> to jsou moje zvídavé dotazy uh, na později. Ale? Um, čím začneme? Dalšího, ještě tam máme jednoho. To se pak dostaneme. To I se pak dostaneme, jen. dobře. Okay. tak začneme. Tím, že uh, pan primátor je tam už druhé období volební, ještě vás to baví dělat primátora? Baví mě to. Baví mě to. Kdyby to tak nebylo, tak bych zvažoval, co s tím, ale, ale samozřejmě, když se něco povede, tak já mám z vždycky velkou radost. A a tak to víte, víte sami, že vlastně to první období se, polovinu toho prvního období se seznamujete, pak samozřejmě začnete přemýšlet a připravovat projekty, no a až v tom druhém období opravdu můžete většinu z těch projektů realizovat. Takže teď, teď, je právě to období druhý rok toho druhého funkčního období, kdy začínáme hodně věcí realizovat, investujeme, takže, takže mám svou radost a té práce je hodně, ale pořádně to baví. No a čím se pochlubíte? Co je taková ta největší investice, respektive projekt, který teď realizujete? Tak samozřejmě, co se týká toho města, tak jsou to takové ty, takové ty věci, které trápí asi většinu měst. Tak samozřejmě je to doprava, je to školství, je to návrat vody do infrastruktury, do, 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 obcí a tak dále. A takže teď, když se vrátím k tomu, tak je to doprava. Samozřejmě primárně mm. doprava, parkování, systém parkování, takže na tom pracujeme. No a jeden z těch projektů je výstavba parkovacích domů, Teď máme v plánu dva parkovací domy. Takže, a pak to samozřejmě souvisí také s tím s dalším strategickým rozvojem města. Takže my ty parkovací domy víme, proč stavíme, aby jsme mohli následně zase stavět v dalších těch oblastech. Mm. Takže to je teď asi ten jeden z těch největších projektů. Mm. Já se vás zeptám na jinou věc. souhanáci hanáci Zeptám se, zeptám se proto, že když jsem v zastupitelstvu statutárního města Prostějova prezentoval Korenci a vysvětloval, tak mě překvapilo, že se přihlásil nějaký opoziční zastupitel. Vy možná budete vědět, který. A ten začal s tou typickou haráštinou, kterou neumím, protože jsou ze a takže spíš z Valach. A který se přihlásil a začal říkat, no to tady my nechápeme, my jsme pomalé, to není nic pro nás. se <laughs> říkal, jako nechápe sms to už tady jako chápe. Mě, mě to překvapilo, že to říkal zastupitel města prostěva říkal, že, že prostě ováci jsou potroblé a pomalé. Jak jsou potroblé? Potroblí a, a pomalí, no. Ale tak je to pravda, ale to je kolega Peká. Já jsem slyšela, že jsou ještě vychcaný vychcané, ah, když tak, ale vychcané. to téma, takže no, to je, říkal, čísle. je tam kolega v zastupitelstvu, kolega Peká, který mluví takhle hanácky, já si myslím, že je to, je to jako za mě jako dobrý, minimálně vždycky v tom jednání zastupitelstva to úplně posune nám to jednání a, a, odlehčí to, ale musím říct, že kolega se věnuje hodně v životnímu prostředí, je to chytrý chlap, já si ho vážím a, ale samozřejmě to vždycky, jak říkám znovu, tak to odlehčí tu atmosféru. Takže Hanáci samozřejmě jsou pomalejší, a ale vychcání bych ani neřekl, to bych neřekl, jsou pomalejší a potřebuji si ty věci rozmyslet, to tak je a ta Hanáština u nás pořád je, hlavně na těch obcích, na těch menších obcích, takže tam, tam pořád je. No, to... no. A je to krásná řeč, jak já jsem z malé obce, tak samozřejmě já ale... jako umím hanácky z Hrubčic, to je asi 7 km od Prštěva, a tam odtud pocházím, takže umím, nebojím se toho. Stama. stama. nebo Stam, Stama. stama, stama. Tak Takže nebojím se mluvit hanácky. <laughs> Není to úplně tak, že bych jako mohl hanácky tady, jako že bych věděl, že všechno řeknu naprosto na 100%, mm. ale nebojím se mluvit hanácky. A je to takový příjemný, mně se to líbí, dobře to zní v uších. Mm -hmm. Je to tak? Je to tak. Máte taky dálnici, pardon, prostě ovem prochází dálnice, uh, D46, pokud se nepletu. Mě vždycky, když po ní jedu do Ostravy, tak si říkám, proč je tady tak jako zrovna jako tady snížená rychlost a musíme dělat tady, protože tam se fakt nedá jet rychle, to vás vynese, jsou tam docela ostré zatáčky. Jak to vzniklo? Proč, proč vlastně? Jednak proč se tam tak kroutí, jestli náhodou nevíte, ale jaké to je mít dálnici, která prochází přímo městem? Je to výhoda třeba, že máte, že vyberete něco na pokutách, no, nebo nevýhora kvůli hluku? Nevybereme, nevybereme na pokutách. Samozřejmě ty, ty hlukové bariéry se tam staví a teď se také opravují některé. Mimochodem tedy teď vlastně v letošním no, minulém roce byla dokončena oprava té takáři. Takže mm -hmm. teď se dokončovala ta oprava. Už je tam jede lépe, mm -hmm. líp se tam jede. Líp se tam jede a je to, je to lepší, ale my tam ty pokuty nevybíráme. Představte si, že my tam nevybíráme. Jednak je to samozřejmě, je potřeba mít povolení krajského úřadu, respektive oddělení krajské policie a obou tedy těch institucí. Teďka to je tak, že momentálně to povolení nemáme, nevybíráme. Otázkou je, my jsme v Prostějově zavedli, máme ty, ty, samozřejmě měříme tu rychlost na těch páteřních ulicích, které vedou do města obrovská volna kritiky jo, o od části samozřejmě zase opozice a některých občanů, proč to děláme. Já říkám, že když víme, a od policie to víme, že po některých těch ulicích jedou prostě, a není, není jich samozřejmě stovky, ale jsou jedinci, kteří tam jsou skupině 120, 140, mm. dokonce s vozíkem jsme zaznamenali. Jo. Tak já říkám, jako prostě, si myslíte? Ani to ne, úplně, a to ale ale to s vozíkem nema, za nema, autem. To, to. Za, jasný. To, co brzdí kolem Brna. Tak Takže teda... je to jako fakt, jako je to špatně. Já si myslím, že nedej, možná, kdyby se něco stalo, tak každý jeden jediný, co tak ne, ani ne život, ale prostě vlastně úraz, stojí za to. Hmm. A my říkáme zároveň, když ty peníze vybíráme, že půjdou zpátky do dopravy. Hmm. Ať už je to třeba na opravu chodníků, nebo zastávek inteligentních a tak dále, zpátky do dopravy. Vy jste, pane primátore, máte zajímavý, zajímavou minulost. Vy jste studoval andragogiku, management sportu, trenérství. A pak jste nakonec skončil u policie, jak to je? Abo vlastně ve vězenské službě. Povězte nám no. něco o tom. Začalo to tak, tak napřed jsem byl u policie, tedy 10 let. Já mám taky 10 let. let u policie, 10 let u věznické služby. Pak jsem měl to štěstí, že jsem se živil profesionálně sportem, formálem. Mhm. No a pak jsem se ocitl v politice. Mhm. Ale když se vrátím k tomu, mám fakt i 10 letky, No Tak teď jsem v politice, až jsem 6 let primátorem, tak ještě mám 4 roky. Tak to je jako dobrý. To je taková první... To znamená, že to budete mít takzvaně na macoru, že? V půlce třetího období. Tak to, období to tak vypadá. Ne, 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 já si... No to, to je deset. Tak vy, vy, to, vy, vy to doplníte tím senátem. Kandidujete do senátu, že jo? Já kandiduju do senátu? Tak vlastně jo, vidíte to. Tak já bych to doplnil tím senátem. Ne, teď vážně, jako... Opravdu to tak bylo. A tak ta kariéra profesní taková byla. 20 let jsem byl v bezpečnostních zborech, takže něco mám za sebou, no a, a pak, jak říkám, pak jsem se mohl, měl jsem to štěstí, a když ten koníček bylo i zároveň zaměstnání, to byl ten fotbal. No a teď ta politika, jako pořád, je to šest let a mě to pořád jako, fakt jako baví. Jako mě to baví a mám radost, už jsem to tady říkal na začátku, když se něco povede a když se něco podaří a, a někam to město posunete, musíte vědět, že on vás nikdo úplně nepochválí. S tím se musíte smířit, ale to znáte. To ale znamená. když máte ten dobrý pocit vy, tak to stojí za to. Jasně. No tak jako z začátku tady padla, eh, padlo, že máte populární obyvatele. Já bych chtěla doplnit, že máte ještě jednoho populárního obyvatele a to je pan Černošek. No a na to jsem se chtěla zeptat já, ty tak jsi mi vzala otázku. Tak, se ptej, tak, no, jdu, ne, tak pokračuj, tak ne, jedno, nech tak si ptej. pravíš se a pak mě tady ukradeš otázky. No tak pokračuj, Jasně. dokonči si to. Do, do, do. <laughs> tak dobře, tak dobře, tak prostě, pana Černoška. Někdo se její sklízí. No a pokračuj. <laughs> Neuvěřitelné. Tak uh, chtěla jsem se zeptat, jaký máte vztah spolu, protože uh, stejně jako vás, evidentně jeho baví to, co dělá, protože to dělá velice dobře, ten uh, uh, vyhledávání talentů, podpora talentů v tenise, je prostě je, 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 skutečně zvučné jméno v tom tenise. Máte nějaký vztah spolu a když, tak uh, jaký? Jako, Spojují vás něco? Určitě sport je vás něco Určitě, určitě musí ten spojovat. sport, Já bych začal možná trošku, ale samozřejmě já se tomu hned vrátím. My, já když jste můj životní příběh ten fotbalový, tak my jsme, je to 13 let, jsme začali, protože jednu dobu v roce 2011 fotbal prostě nebyl. Mužský fotbal nebyl. A my jsme tenkrát koupili divizi z Vítkovic a začali jsme na divizi. Hmm. A během těch 13 let jsme se dostali do druhé nejvyšší soutěže v České republice, do druhé profesionální soutěže tedy. No a bez toho bychom nedokázali, bez. A na docenta Černoška. Aha. Já můžu říct Mirka Černoška, protože to je můj přítel a můj kamarád. Já si to hrozně vážím. A teď zpátky k tomu. To, co on dokázal na, té, na, tom poli toho sportovního marketingu, to je prostě neuvěřitelný. To je přesah nejenom Evropy, možná i světa, když si vezmete ty Davis Cupy, Fed Cupy a všechno to, co dokázal. A ty talenty, jak říká ten výběr těch talentů, tam vlastně u nás prostě vyhráli všichni. Od Berdicha a vy na někoho zapomněla, Šafářovou a prostě Jirka Novák, pátý hráč světa, těch je strašně moc, těch, co tam hráli. No a teďka, když si vezmete, už již to vypadalo, že to jakoby malinko to drhne a že už možná ti talenti nebudou, tak najednou se uh, objevil Kuba Menčík, Teska, Maxim no Brma, Kumstát, samozřejmě Jirka Lehečka, Macháče hráčem prostě. No, věřitelný, protože jsme říkali, že máme jenom holky a neměli jsme kluky, najednou se objevilo tolik hráčů. Takže já, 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 jsem rád za to, že, že, Mirek, že se mu daří pořád v tom sportovním marketingu a výběru talentů, a ty jednání, my spolu v jednání, dneska už jsme fakt jako přátelé, vlastně, a on taky čelí spoustě kritiky, a taky vlastně to tak je v tom městě, že je to, je to tak, že občas, a není to no, ani ne občas, často nás lidi spouví a napadají a, a tak, ale já říkám, že až dokážou, dokážou to, co dokázal Mirek, tak potom v tom sportovním marketingu, tak pojďme o tom bavit. Ale neříkám, že nemají ti lidé právo na tu kritiku. Každý to vidí jinak. To zase já nechci vůbec pochybovat. Každý, někdo říká do sportu víc investovat, někdo říká jinak. No a poslední věc, my, když o tom jednáme a jsme přátelé, tak někdy ty jednání jsou těžké. No. Tak... no dobře, a ty jako jste říkal, že jste byl profesionálním fotbalistou, ještě jste pořád spojen s fotbalem? No. Já jako profesionální trenér, já jsem jako, bohužel, mě ten formál strašně jako mě jako by osobně bavil, ale neměl jsem tolik talentů, takže já jsem hrál pouze na té naší okresní krajské úrovni. Ale pak jsem si ten sen splnil jako trenér, takže jsem trénoval opravdu od té divize až po tu druhou líku skoro 6 roků. A já si pamatuju, to můžu říct takový krátký, fakt krátký příběh, když, no jsem, byl když jsem byl zvolen do krajského zastupitelstva a stal jsem se náměstkem hejtmana. A to už byla po těch koaličních hedání, a už jsem byla na měste, Tak Ta jsem ještě trénoval a hráli jsme zápas na Sigma Olomouc. Sigma Olomouc tu dobu spadla do druhé ligy. A teď všichni tam se přišli podívat, samozřejmě. Já jsem ještě jako trenér a už nový náměstek pro sport a kulturu. tak spousta lidí známých, my jsme tam prohráli 7-0. No, tak to se muselo. Tak to bylo já, bylo velmi jsem, netaktické. já jsem po tom zápase hodinu a půl čekal, až odejdou všichni novináři. Zhaslo se na stadionu tak jsem pak přelizal plot, jenomže oni tam na mě čekali, takže jak jsem přelezl ten plot, tak se rožly ty, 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 lampy a ty reflektory, a, takže jsem neutekl. Takže to byl výborný vstup do politiky, na sedm 7 porážka, jako musím říct, že dobrý start. <laughs> roz, pro naše pražské posluchače jenom e, lampy se rozsvítily. Rožlí. Přesně, rožili, tak, rožili. přesně rožili. Tak, tak, jenom no, překládám, no, no. Uh, překládám, čemu opravdu někteří nerozumí. Uh, pojďme se vrátit k prostěvu jako takovému, pokud... Uh, ne, je v pohodě, jako můžu navázat. Pokud, pokud můžu navázat. Uh, já jako dítě, které jezdilo ze Zlína si kupovat uh, s rodičem a do Prostěva první oblek do tanečních a kam tak samozřejmě vzpomínám na OP Prostěhov, Uh, to, byla, to bylo něco, jako býval Baťa Prozlín, nebo později Svit Prozlín. Uh, dneska už nestojí ani ty budovy, na rozdíl od Zlína. Jak vy vnímáte, nebo vzpomínáte na OP prostě? Jako co, co to vlastně pro to město znamenalo? A co to znamená, že už teď vůbec není? Tak je to byla to obrovská značka. to S přesahem, přesahem po celé Evropě mm. a možná i po celém světě. protože Nebo určitě v mnoha státech světa obrovský zaměstnavatel toho našeho celého regionu, nejenom toho samotného města prostě, ale celého toho regionu. Protože když řeknu, vlastně byly železárny prostě, OP prostě, agrostory prostě, a v podstatě v těchto obrovských velkých třech fabrikách bylo zaměstnáno více jak polovina, dvě třetiny občanů toho města třeba. Takže obrovská nostalgie z mého pohledu je taková, že moje manželka pracovala v OP, moje tkyně, můj tchán, takže ti všichni tam pracovali a když OP, a já bych tu historii nechtěl moc, nebo tu současnou, protože jak došlo k tomu zániku, tak do toho bych se nechtěl moc pouštět. Ale je to, je to pro prostě obrovská škoda, protože ta značka nás proslavila. A jak říkám, nejenom, že tam ti lidi pracovali, ale proslavili nás. OP je prostě, prostě obrovská značka. A je to, je to velká škoda. Velká škoda. Uh, děkuju. Uh, hmm. Prostě jako takový. Uh, když jsem se tam teďka po mnoha letech podíval znovu, znova a opakovaně, tak mě překvapilo, jak krásné je to město. Díval jsem se na jako příprava, když jsem, k vám dojel, tak jsem se díval na šumná města pana architekta Vávry, který vás tam nazval jako Paříž Hané. Celou radnici pojmenoval jako, myslím, Kyprý načančaný dort uprostřed Hané. A tak ta radnice opravdu vypadá. Tam kulturní centrum máte jako proč by, proč by měli lidé přijet? Protože podle mě prostě není klasická turistická destinace, která by lidi napadla. Přitom, když pominu teďka ty zácpy kolem Brna z obou stran, tak přitom je to na dálnici, vlastně i z obou stran, už dneska se dají přes tu něco nějak dojet k vám. Proč by k vám si měli lidé udělat výlet a podívat se, podívat se a strávit třeba nějakou noc v prostě obě? To strašně moc děkuji za tu otázku, protože naše město opravdu je je krásné, radnice k tomu patří a ještě další věc. Já mám tu čest, že už vlastně šestým rokem provádím po naší krásné radnici. No to je úžasné. My, to my ná... jsme to, nakonec zažili. My to, to My zažili. jsme to zažili. Byl to nápad mého kolegy, který je předseda Komise pro, životní... pro kulturu a cestovní ruch. A já jsem se toho to hned kopil, takže já vždycky začínám ty uh, turistické prohlídky jako před prázdninama, nebo ty prázdninové uh -huh. a končím. A byla tam natáče taky česká televize, v pořádu všechno, co mám ráda. Takže od té doby tam bylo asi 6 nebo 7 výprav a autobusy z celé, z celé republiky, takže to bylo úplně perfektní, takže jsem prováděl jakoby, mm. a musel jsem trošku tu práci jako posunout dozadu a pak to dohánět. Krásná radnice, nádherná radnice, Karel Hugo, Hugo Kepka, prostě ú, úžasný když, si to, když tam chodíte denně, tak vám to ani nepřipadne, ale když potom jako se na to zaměříte, na všechnu tu výzdobu a to všechno na té radnici i zvenku, a tu figurální výzdobu a vevnitř nádhera, takže já s pokorou, s velkou pokorou chodím a provázím a naučil jsem se velmi rád tu historii, takže krásné město a hned se dostanu další, samozřejmě Kotěru v Národní dům, secese, nádherná stavba. Naše, naše muzeum, jako, tam jsou jako, krásné věci. A to je právě jeden z těch projektů, kdy se nám povedlo po těch čtyřech prvních letech, se nám povedlo vystěhovat ten zámek, dneska už je volný a my ho chceme zpřístupnit veřejnosti, otevřít do veřejnosti. Takže na tom teďka pracujeme, to je jedna z těch fakt jako velkých priorit, takže to bude další stavba, kde se můžete podívat. A to samotné náměstí. Já vždycky se musím smát kritice, která se na nás většinou od těch opozičních zastupitelů, že samej beton a, a náměstí. Já říkám, pojďte mě prosím vás říct, Uh, pojďte se podívat na města v České republice, kde je tolik zeleně jako u nás na náměstí. Zkuste mi to město nějaké říct, a jak si o tu zeleně, uh, jak ji udržujeme, jak se o ní staráme. To je nádherná. Každý jde tam přijede a podívá se z okna a říká: Nádherný náměstí, zelený náměstí, staráte se o ně a všude je uklízeno. A obrovské, to musím říct. Taky. Jako, Přesně na, tak. Jako, abych informovala opoziční zastupitelé, když se podíváte na historická náměstí v Itálii, tak tam nemáte ani jeden strom, ale je to v podstatě vydlažděné. Právě kvůli tomu, že je to místo setkávání si a ty stromy, by tam vadily. Ale zase na druhé straně chápu, že je to takový trend mluvit o tom, že nejsou stromy. <laughs> Takže já jsem se chtěla ještě zeptat na ten Senát. Vy teda kandidujete do Senátu, jak jsme říkali. Co očekáváte od ty funkce? Kdybyste se tam dostal? Tak mě se ptají jako opravdu hodně. Já mám takové dvě roviny. Spousta lidí se mě ptá, nebo mi říká, my tě asi ani moc nechceme volit, protože my nechceme, aby se odešla z prostěho. No vidíte. <laughs> tak samozřejmě <laughs> člověk, děláte? každý chlap, každý chlap a možná i i dámy, ale chlapi. Adriana, Jsme ješitní, Jsme, takže já neříkám, že se mi to dobře. To řekl ten správný. že se mi to, to dobře. že <laughs> to dobře neposlouchá. Poslouchá se to dobře. Na druhou stranu já říkám, a to je ta druhá věc, ta druhá otázka, kterou dostávám často, proč chceš kandidovat do Senátu? A já fakt na to odpovídám úplně jednoduše a, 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 upřímně, a to tak jako dělám celý život. Já bych tam chtěl zúročit všechny zkušenosti, které jsem jako fakt nabral během toho profesního života. 20 bezpečnostní sbory, Teď 10 let zastupitel, šest let primátor, dva roky na městech Hejtmana. Přednáším na střední odborné škole podnikání mladí lidi, učím, mám zpětnou vazbu, prodat tam veškeré své zkušenosti a být prospěšný pro ten náš volební obvod a něco vybojovat pro ten náš volební obvod. A já mám tři takové témata, které jsou jasně cílené. Já, teď vůbec, já jsem nikdy nehodnotil proti kandidáty, nikde, ve žádných volbách. Ale jenom řeknu jednu věc, že tam mám proti kandidáty, ani nebo říkat, jaký, jak. Jsi kteří říkají, pojďme zvolit někoho, kdo nemá nic společného s politikou. Já říkám, proč si mám, v, vám tam bude? v Senátu se politika. Bude, no. A vy tam musíte prodat ty politické zkušenosti, <laughs> protože šestně. politika je řemeslo. No A vy se ho musíte učit. Já říkám, že už ho umím, že jsem se ho naučil bez zbytku, to asi ne, ale učím se ho už deset let a tam ho chci prodat. Politika je řemeslo jako každý jiný. Takže já se směju vždycky, když říkají, pojďme zvolit někoho, kdo je neotřelý. Nejsem politický dinosaurus, jo? Tak to, je, takhle to říkají. A já bych tam, já vám teďka v tom senátu ukážu, co pro vás dokážu vybovat. No tak asi co? No vůbec nic. Takže chci tam zhoručit svoje zkušenosti, chci pracovat proti lidi a mám konkrétně, nebudu tady dělat, říkat svůj eh, volební program, ale asi, je potřebujeme novou stanici. My neumíme vybovat v senátu, ale umíme No my nemůžeme říkat lobovat, to by nás zavřeli, to nemůžeme říkat. Proč? Budeme, no tak dneska řeknete, já říkám, ten Můžete má... klidně lobovat, to jako nic špatného No dokonce byste za mě měli, a, protože no když bojujete za svoje město a máte dobrý projekty, tak jak je prosadíte? No samozřejmě. Že, že, že za ně budete bojovat. No určitě. Ale jestli někdo tomu říká lobbying. A pak vás chtějí za to jakkoliv někde šikanovat, tak je to, a to prostě špatně. to musí nějaký blbec který chceš ikonovat za jedno slovo. Ale tak ne? pořád jsou takový naivní lidé, kteří si myslí, že je prosvíceno slunce. Asi. No, Takže no. hasičská stanice jednoznačně uh, priorita seniori, mm -hmm. protože my potřebujeme... A sport taky, ne? A sport. Pardon, ale my, a by, by se takové město potřebuje víc hasičá, Nebo máte jednu centrální? My tam máme jednu centrální, jako tam je samozřejmě ale ona už dosloužila. Tam se ta technika, která je vyšší, delší, širší, už prostě nevleze. To zázemí je špatný a my potřebujeme fakt jako novou. A už to řešíme tři roky My máme projekt, my jsme ho spolufinancovali s Olmovským krajem a hasičema s krajským kraj, s ředitelstvím. Uh -huh. No a teď čekáme a musíme schránit ty peníze. Takže to je opravdu strašně důležité. A ještě tam bude mít zázemí dobrovolní asičí a děti. Jasně, no. Strašně důležitý. Bojovat za to musíme to prosadit, protože jinak je to pro nás prušvých. A nájezd na dálnici z té Brněnské ulice, to taky potřebujeme, aby ty asiči mohli. A to nejsou no, to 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 z... dobráci, to jsou státní hasiči. To jsou státní. zasahují u nehod. Takže... Tak a potřebujeme, aby jsme tam měli nájezd na dálnici z té strany. Aby tam najeli hned a nemuseli do města a jezdit přes celé město na dálnici na Lomouc. Takže to jsou věci, jasně, praktické věci, které potřebujeme. Seniory, být nejsme zřizovatel domově důchodců, na to dožene. Samozřejmě, ta populace stárne, my je nemáme kam dávat. Zřizovatelem je, jsou krajské úřady, samozřejmě, dneska stát tady financuje. My neříkáme, že bychom měli jako město stavět nové domově ale chceme se na tom spolupodílet, chceme třeba tomu krají přispět na to, aby jsme přistavili další, protože nás to doběhne, dožene nás to. My ty lidi opravdu nebudeme mít kam umístit. Dneska, když jste zdravý důchodce a z nějakých důvodů chcete, aby se o vás někdo postaral, tak se do toho domova důchodcu nemůžete dostat. Není místo prostě. Tam se dostane pouze ten, doma tu nejtěžší, tu čtvrtý stupeň. a to je, je LDNka, ne? No, v podstatě. No. Ne, tak jako ne, to to... Domov důchodcu, respektive jako seniorský dom. Souhlas je něco, kde jako máte základní jako servis, ale jako tam jste normálně prostě bydlíte, jenom tedy, kdyby se náhodou něco stalo zdravotního, tak tam je nějaká 24-hodinová služba. Jinak si neumím představit, že by tam něco jiného bylo. No, ale to tak právě není. Takže, jakoby, když znovu říkám, jako kdybyste jako zdravý důchodce, který z nějakých důvodů nemůžete být doma nebo u rodiny, chtěla. Nebo nechcete být u rodiny, to se tak A nebo nechcete, to se může stát. Tak, abyste mohla být v tom domově ruchu, tak prostě se tam nedostane, protože není místo a musí tam být ti, kteří třeba z té LDNky, zaplať pámbu se vyléčili a nemají, tak, tak do toho domově ruchu. Co? A to přece je úplně špatně, jako to je úplně celý špatně, takhle by to nemělo být. Takže tohle nás doběhne a potom sport, sport pro všechny. Ani na ten profesionální nebo výkonnostní, ale sport a volný čas pro všechny. A tím bych to ukončil jenom, že. Ten sport... Tak rozejbete ten senát. Máte tam kolegu. No paparegu, to je trinatlonista, tak můžete navázat s ním, jako udělat nějaký sportovní program pro, sen, pro, senátory. Jak se dá, jak se dá to zase zkušenost nejenom zprostějová, moc děkuju za důvěru z Korenci. I když těm rodičům, kteří třeba musí víc počítat, a to je většina těch mladých, mladých, rodičů, kteří, kteří založili rodinu, musí někde bydlet, klasik, tak musí, musí hodně počítat. Stejně i když jim s tím město nebo kdokoliv jiný pomůže, třeba s tím, aby děti mohly posílat do sportu a tak, tak vidíme, že já to slyší jenom část těch rodičů, řekněme půlka, někde možná dvě třetiny, ale že... Třeba třetina rodičů, kteří ať prostě uděláte cokoliv, ať jim jakkoliv se snažíte víc jíst, tak je pasivní. A ty čas. své děti. Ne, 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 ty své děti ho nevede k tomu sportu. Nebo to ani neskusí. Ne každé dítě je na to nadané, nebo na nějakou jinou mimoškolní činnost. Máte proto vy, jako celoživotní sportovec, stranér a taky andragogik, vystudovaný, co, co s těmi rodiči, aby byli trošku vzdělanější a posílali děti někam? jsem věnovali. Dá se změnit? Já, já, říkám, že to má minimálně, minimálně dvě roviny. Já jsem teď do 36. byl místo předseda Ligové fotbalové asociace mm -hmm. a já jsem v tom sportu jako opravdu vystřídal ty funkce nejenom jako trenér, ale i ty manažerské a i ty, prostě já jsem byl všude ještě dřív, ještě bylo ČSTV a já jsem opravdu seděl všude a ten sport, jako trofnu si říct, jestli, jestli něčemu jako rozumím jako dobře, tak si troufnu říct, že tomu sportu. Já si to jako fakt troufnu říct za a, ne jenom fotbalu. A řek, nejenom fotbalu. Nejenom fotbalu, ale sportu, sportu, celkově. Já jenom říkám, že je to téma na na tři dny, nebo jako jenom to finál. Ne všechno je o penězích. Tolik nemáme čas. ne, na tři ne všechno je o penězích. A samozřejmě tady máme spoustu dobrovolných lidí, kteří chtějí pracovat ve svém volném čase, ale tady je to o penězích. Jestliže do sportu mají zase letos, nebo na příští rok 7,9 miliardy, a, to je katastrofa. Postavení sportu v České republice je naprosto katastrofální. A já vám teď hned řeknu tu otázku, kterou jste mi položil. A já už asi 10, možná 15 let na všech možných úrovních a fórech říkám, že musím, my se musíme přizpůsobit té době. My nemůžeme říkat, za nás to bylo jinak. A ta doba, dneska tablety a počítače, ale my musíme stavět takové sportoviště, aby ty děti tam chtěli jít, aby tam chtěli jít ty rodiče. My je musíme postavit v takové kvalitě, ať se nám to líbí nebo ne, aby tam byly ty kavárny, ty wifi, protože podívejte se do Maďarska, do Polska, oni jdou tou co cestou, aby tam ti lidi chtěli jít. Taková je prostě doba. A my si o té době můžeme myslet, co chceme, ale tak to prostě je. A my nestavíme. My, infrastruktura, my, my, my vůbec nestavíme ne žádnou infrastrukturu. Od 80. -o, všechny Přesně ty sportoviště tak? jsou postaveny do roku 89. To je taková sliby katastrofa. Jsou ta tam. Ano. Taková katastrofa. My nemáme ani gymnastickou halu, ačkoliv to bylo slíbeno několikrát. My prostě máme olimpioničku Věru Čáslavskou a všichni se tak. hrdí její jménem, ale nemáme ne tam nic. halu, kdyby jsme trénovali malé děti gymnastiku, základní sport. No a jenom ve sportě zase teďka, to s tím souvisí, jsme postavili teďka polovinu nového fotbalového stadionu, aby jsme splnili podmínky pro druhou nejvyšší soutěž, takže to osvětlení a vyřívání. Teď jsme postavili, přijel nám otevřít nové sportoviště, běžec, běžecký tunel na základní škole Jana Železného. Ta škola nese Honzovo jméno, takže Honza Železný přijel. V, tady v republice to není nikde, teď jsem tam zprávě... Co je to, co je to běžecký tunel, to se chci zeptat. Opravdu, je to, není to tunel, je to běžecký tunel. A je to ke škole 60, zastřešená samozřejmě, vytápěná v, a s doskočištěm, takže můžou tam ty atleti naši prostě sportovat celou zimu. Nikde v republice to takové míře není, protože ještě tam děláme venkovní hřiště, všechny, nový por, všechny povrchy na, na, tom novém hřišti. Takže i Honza Železný, já jsem s tom radost, že říká, konečně se to někde hýbe. My jsme postavili hokejový šatny, prostě o je město sportu. Investujeme hodně, občas nás někdo napadá, že by jsme, ale, vás bude ale, my, ale, že investujeme víc do toho sportu, ale to se nám všechno vrátí. Stokrát, tisíckrát se nám to vrátí. Takže zpátky k tomu postavení sportu v České republice. A já říkám, a už 15 let říká, možná 10, že my potřebujeme ministra sportu. A už to říkám 10 let. A jenom z jednoho prostého důvodu, a úplně jednoduše to řeknu, minister sportu bude sedět na vládě. Přesedá Národní sportovní agentury, sedí venku a čeká, jestli na tu vládu ho někdo pozve. Jednoduchý rozdíl. My nemáme svoje kapitoly, prostě to je katastrofa. Sport, pokud nezačneme řešit sport do dvou, do tří let, tak ta populace těch mladých lidí, my je nebudeme stačit léčit. To je přece... pravdu. Nicméně máme dost ministerstev a teďka se mi jeví, že bychom měli slučovat spíš nějaké ministerstva, nikoli rozširovat, ale možná, že bychom je mohli spíš jednoduše nahradit tím sportovním ministerstvem. Ale jak tomu mám odpověď? Já si můžu tak, ministerstvo sportu, a já mám za to, že cestovního ruchu, ale ti lidi, co jsou na té agentuře, a já si myslím, že teďka ti lidi na té agentuře, Národní sportovní agentuře, dnes dělají špatnou úplně práci. Ale ti lidi můžou přejít na to ministerstvo. My nepotřebujeme žádný nový lid. Ta agenda, tu by stačili zastat. My nepotřebujeme opravdu žád, žádný lidi a ještě tam dáme cestovní ruch. Já si myslím, že to má logiku a jenom chce se na tom zamyslet a pracovat s tím. Aspoň tak to a vidím Tak si já. představte, pane primátore, že teďka prostě se budou rozdělovat rezorty a podle politického klíče dostane to ministerstvo úplný mamlas. Co pak? No, tak to je těžká otázka. No. My jsme, to ale realistická, ale velmi protože těch situací máme i v současné době. <laughs> na no není tak těžká, jak Já, te, to, to jste mě, a může, a může nevím, udělat ještě bych... ještě větší, může ale udělat ještě větší máma. pasuku. Hmm? Udělat ještě větší paseku jako hmm. momentálně. To se je to se může, stát to, se může stát, to je, stát, to je realita. To je realita no, dnešních jako, dnešní dnů. Jako, ale opravdu jak, jasně, to se stát může. Já ten sport jako Já to je já to fakt jako za za ty roky za za těch 20 let opravdu znám. Jako já vím, jak pomoci tomu sportu na té krajské úrovni a o to, se to všechno, že na tom kraji víte, co potřebujete postavit. Já říkám, že na, v každém kraji by měl být formalový stadion, atletický stadion, plavecký stadion, 50 metrový, v každé krajské městě, krajským podotýkám, by to tak mělo být, samozřejmě sportovní hala. A pak dál na v okresních městech by měl být taky samozřejmě nový bazén s velné s tou zónou. My teď u nás rezonuje, proto říkám, u nás rezonuje výstavba nového bazénu v Prstově. A my říkáme. Nerezo, že... doufám. No jasně, ne? ale my říkáme 45 tisícový město, 25 metrový bazén, dokonce jsme to přemě... změnili na 10 dráh. Hloubka 2 metry, takže to je olympijský bazén. Ne? Může se tam hrát vodní pól, ale je velká ta velné zóna. A hlavně, aby to bylo pro rodiče s pro všechny generace, aby tam mohli přijít mm -hmm. seniori, takže mm -hmm. dva výukové bazény, sauny, výřivky, aby se tam našli všichni. Samozřejmě se nám zase opoziční zastupitelé petice, my chceme 50-metrový bazén. Město 45 tisíc lidí, my jsme udělili ty krajské města. Provozní stráty kolem mm. 20 milionů. A pořizovat se na o 230 milionů víc. Já říkám, tohle kdo udělá? tak není, to prostě není normální, to není možný. Ale já se vrátím k fotbalu, já říkám, já bych taky mohl jako formalista prosazovat a jako primátor, že postavíme stadion pro 15 000 lidí, no k čemu by to bylo dobrý? Ten prostě stačí kapacita 4,5 tisíce s pěkným zázemím a to nám stačí. Já se chovám zodpovědně vůči městu a já bych strašně chtěla, aby to tak měli všichni. A ti neříkám, že dělám všechno dobře. To nikdy přece nevíte, to se ukáže možná až za spoustu jestli jste to dělala dobře. Jako. Prostě ov. Je, je, taky jedno téma, a už jenom velmi stručně, kterou jsme se nedotkli, tak jsou vojáci, přece jenom 602. Uh, pluk, teďka to čas se bude brigáda snad, nebo nevím, jak probíhá ta transformace, uh, ale prostě je opravdu jako město, které je zajímavé z mnoha ohledů, některých jsme se dotkli, to, že je to významné vojenské město, je, uh, je uh, další parametr. Uh, jak je to, co, co, to je? jaké jak to je žít s vojáky, žít s elitními vojáky? Znamená to něco pro prostě, nebo ne? Tak zcela určitě. Já mám velmi dobrý vztah i s, s vojáky, samozřejmě, a s těmi představiteli všemi, protože tam jsou opravdu elitní útvary. 601. skupina speciálních síl, 102. průzkumný prapor. 6, 2, 2, 2, 2, 600 první skupina speciálních síl, a ty jsou opravdu to, co to, to, je špička. 102. průzkumný prapor, úplně to, to samo. To zkombinoval, a, pardon. Jasně, no. ale pak je, ještě tam je, jsou tam bezpilotní systémy, 533. Hmm. Uh, takže bezpilotních systémů a útvar a všechno špičkový útvary. Ale když se vrátím malinko do té historie, tak oni, když přišli k nám z toho Slovenska, z Prešova, tak to jenom, že tam byli Váci, oni taky ale prostě fakci Z a v rámci té pomoci oni postavili spoustu obchodů, škol, školek. Ta komunita jednoznačně patří k našemu městu a my si jich vážíme. My teď jsme prosadili, mám kolegu, který je náměstek pro školství a sport, a voják bývalý mm. a, a velký parašutista, tak, tak teďka máme památník letectva. Takže ti vojáci, ti vojáci opravdu to patří k našemu městu. A, a znovu říkám, my si jich vážíme a, a za mnohé jim taky musíme poděkovat. To bylo skvělé slovo na závěr eh, primátora Františka Jury. Primátora, příštího ministra sportu? Primátora města, statutárního města, prostě eh, Snad příštího ministra sportu, kandidáta do senátu a za mě i fajn člověka. Takže děkujeme za to, že jste k nám přišel. Děkujeme. Moc děkuji za pozvání. Hezký den.